Dobrý den, madam. Já jsem přišel na ty PCR testy. Jo, těším se. Jo. Akorát potřebuji vědět tu informaci. No. Jestli mám reagovat úplně na všechno a pokud že... Jestli... No, do jakých mail? Do jakých mail mám reagovat? No, já mám všechno tak. Jo. První věc je taková, že vy jako na tom PCDčku budete působit jako 10-12. S tím, že nebudete teda v Zebra jednotce ani v Adam jednotce, budete prostě čistě za váš callsign hlasit. Co to pro vás znamená? Berte v potaz to, že se budete na té patrole chovat, jako kdybych já tady vůbec nebyla. Jako asi nemám úplně problém s tím, že se jako navzájem jako řekneme, jak se máme a tedy, ale to bude jako maximálně všechno. Jo, nic ohledně práce vám napovídat nebudu. Pokud budu muset zasáhnout v nějaký situaci, tak se to bude hodně odrážet na vašem hodnocení. Samozřejmě pokud se nebude hledat jakoby jednat o nějaký krizovky, pak se to nepočítá. Patrola bude trvat 2 hodiny zhruba, plus minus, může se to zkrátit, pokud už vás budu mít prozkoušenýho ze všeho, ale může se to naopak prodloužit, pokud bude málo akcí. Jo. Další věc... Jo, tablet, co se týče tabletu, tak ten k dispozici mít nebudete. Ani tady v autě. Já jsem třeba u 10-11, jak jsem vždycky mohl chytat do auta, ťukat to tady na tabletu. No jasně, tady v autě jo, ale když jo. Budete někde venku a budete si něco potřebovat zjistit, tak ne. Jo. Tak já mám tablet u sebe a vždycky vám to vyhledám, kdyby bylo něco. S tím, že výsledek na konci se nedozvíte se, jestli jste to udělal nebo neudělal. To se WTF? Od vašeho přímého nadřízeného. Jo. A zajímá mě teda, jestli když jakoby jsem na patrole sám, jako tom 12, tak jestli mám teda hlásit jakoby 10-12 nebo ne? Co máte hlásit, já už jsem vám to řekla. No... Že patrolovat budete ve městě. Jo, to jo, jenomže já jsem se ptal jakoby na stanici, že jestli mám hlásit 10-12 a oni mi říkali, že jakoby 10-12 přihlásit nemám, tak proto se radši ptám. Já vám říkám, že jo. Karsa nevěním stále, jeho východ, měl vám dobrý. Tak jo, můžeme vyrazit teda. Černou Sančesku. No, jestli jste udělal to, co jste měl. Tak... Ještě ne, já čekám, jenom jestli jakoby už to jako začalo. Osoba na ní má černou bundu s bílýma rukávama. Pokračujeme kolem Macebank arény. Máme Macebank arénu a pokračujeme Dutch London Street, směr na západ. No já se jakoby nedostanu do kufru. Tak jde nyní proti směru. Potřebuji zkontrolovat, jestli máme všechno. Já myslím, že jo. A přerád se máme jídlo a nemáme tam to, co máme mít ten alkohol tester. A drogový tester a ještě měřit skla. Myslíš, že tu Macebank arény? Sáčky tam chybějí. Jo. Já sáčky mám. Motorka vela do. Já mám taky nějaký sáčky, já nemám jich 25. Tak počkejte. Kámo, to zase bude propocený jak blázen. Nemáte hlad? Jsem za jídlo navíc. Ne, jsem si dával jako blížek. Jo. A kdyby pršel, tak mám deštník. Asi to se deštník, jo? Jo. K čemu mám ten skladací. No, když jdu někam ven. Myslíte, jako, že budete mít čas třeba při nějaký 10-13 tam tahat deštník? Ne, to ne. Tak určitě ne, ale když jdeme třeba na benzínku, víte? Tak benzínka jako podle mě zakrytá. Jo, ale ne všechny. Třeba v Sandy nejsou. No, ale tam vám to tankuje obsluha, takže. Nemyslím, no, to já šetřím peníze, víte, tak se to tankuju sám. Tak to. Máte nějaký auto nebo motorku?
Motorku na... Jezdíte na motorce? Jo, jako jsem v MBUčku, ale... Normálně, no. To si kupuji Argento. Fakt to? Pozitř. A co to je? Ta motorka? Ne, auto. Jaha. Tak to jo. Já právě jezdím na motorkách, víte? Mám taky motorku. Jsem si koupil. Za 15 000. Takovou pravou americkou. Jo, takhle. Jako s těma vlekama? Jo. Dobrý. Tom 12 reagujeme na poslední 10-16. A nevím, jestli vy to máte taky tak, ale my vždycky půl mile předtím vypínáme hukačky. Jo, taky můžete, no, ale... Byla to nějaká šedá barva. A bylo to vůbec auto? Nebylo to kolo? Nemělo to být auto. Že už se jako jedno stalo, že to je jako kradli kolo. Aha. No mě to by něco šedýho. Bylo asi to kolo. Tom 12, poslední 10-16, pod kodem 4. Tom 12, 1098, střed města. Tam 68, respondent nás 1068. Tom 12, respondent na poslední 1068. To nás tady sešlo. Jo, tak potřebuji jedno... Ričko. Tak to asi obereme ale jeden dveře, ne? No, tady jsou vremčený. Tady no. Jo, tady, tady. Tak půjde někdo se mnou bridge? No já to veď. Jo, dobrá. Tak jo, levá ready. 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 Bridge, bridge, bridge. Tom 12, LSPD, ruce. Tak jo, beru si pravou. Pravá čistá, kouknu za sedačku čistý. Můžem? Levá ready. Bridge, bridge, LSPD. Čisto. Čistý, ještě jedny dveře. Pravá ready. Můžem. Bridge, bridge, bridge. LSSD ruce. Čistý. Tom 15, poslední kolo, 1068, pod kodem 4. Bylo hodně rychlý teda. Vy jste tom 15? Já jsem řekl tom 15. Tom 12, 10.22. Ježiši... Ty píčo. Já jsem se přeřekl. Ježiši, nechápu, jak se by to mohlo stát. A jako byste zahlásil ten 12, 10.22 a už jste jako dál nehlásil. Tom 12, 10.68, pod kodem 4. Jedem. Tom 12, reagujeme na poslední 10-16. Ne, nereagujeme, to je zase v hudu. 67-98. Tom 12, 10-22. Na poslední 10-64. 64? Karet, vy se nesoustředíte. Počkejte, já si vystoupím, jo, na chvilku. Musím se vydechat. Málo vzduchu. Dejte se do toho. Počkej. Musím si otevřít okno, ty vole. Šup, kadet, nemáme tady celý den na to. Jo. Já jsem ve stresu. To je to ve stresu. Dobrý, už ne. Budu co dělat. Už cajk. Jsem v pohodě. Tom 12, 1098, sever města.
lokátor, jak můžeme. Ton 12 reagujeme na 10-16. Ty píče, to bych jinam ani dal jednu. To ti jebere. Pán zvzadlo pokračuje, nesmír Mirror Park, budem jet do Lost. Co ti jebe, kámo? Chápeš? Možná budu odbočovat tady nahoru. Tak mi v Rakoviště pokračuje. Tom do nás budeme dělat roadblock. Ano, 15 jako primary. Zajít do downtownu. Musí si to dělo YouTube, ale pokračuje zpátky mezi Vinkrana. Připravený na blok, nezajíždějte za mnou. Co děláte? Prosím. Nás chcete zabít? No právě, že nechci. Jo. Na rychlost vozidla 130 mil. Proč by zase měl chtít zabít? Ne, já nevím, tam to gračko nebo co to bylo. Jakoby, zatím si myslím, že je to docela v pohodě. What the fuck, kámo, chápeš? V tom 12 děláme roadblock ve směru. Čeme, dej mi se vyní severovýchod. Vozidlo jde směr Vanilla Unicorn. V tom 12 není jako sekundary vozidlo. Odbočeme směr sever po Strawberry Avenue. Vozidlo pokračuje stále, odbočuje na severozápad. Vozidlo mi pillbox. To 12 nemáme vizuál, přeberte se hlášení. Pokračujeme západ, okupiši nevení, jdeme směr LSC 1022, pojedeme kolem Arkadiusu. Jdeme na jich. Pocná pro tu LSC jednotku, jste pořád půl. Dává GPS-ku nebo něco? No, teď už jakoby asi nepotřebuju. Co to jsi měl říct? Jo, pohodě. A tak, dává. Já jsem právě z začátku jakoby nevěděl, no. Možná jsem mohl vypadat docela zmatený. Jo, trošku jste nevyšel zbytečně, no, až moc. No, já jsem nevěděl teď, kam on pojede. Já jsem tam hlavně splet uličku. Kdybych si nespl, tak by to bylo pohoda, no. Stačilo na dálnici, pokračujeme La Puerta Freeway. Tady jsem měl předtím nehodu. Tu nehodu. Naboural jsem. Vzadlo si jíždí z dálnice. Kdy? Zrovna, no bylo to už docela dlouho. Už je to třeba tak měsíc, hnedka za začátku nějak. Ujížděli mi z 10-11, tak jsem se za ním rozjel, začal jsem hlásit, že je 10-80. A no, nevytočil jsem zatáčku. A naboural jsem do toho. Kajetnek arena. My ještě máme vizuál. No, stále jo, prej. Ale já tam nic nevidím teda. Kypru. Blok, byl jsem zablokovan. A co čekal prostě, když se to tam děje denodenně? Tom 12 máme vizuál, vozidlo odbočuje na dálnici západně po Davisonu. Vozidlo pokračuje kolem doku na severovýchod, Dutch London Street. Pak to jde bomby. Pokračujeme stále severozápad, South Rockford. Sakra, jestli jsem zatáčet. Tady jsou jako se
čekujeme do Reaper Vane vlastně, můžeme stále se věru západ. Northern for Drive. No jako to nemáme šanci stihnout. Prašuje se věrně po Northern for Drive. Ne, benzín po Northern. To je doprava. A doleva hned. Jo. Východně. Stíhne znovu severně. Vez takový zblivár. Tam teď se momentálně mám vysílání. Pořád rovně si. Jo, tak to... No tak teď už nevím. Rovně. Jo. Tam 12 vozidlo pokračuje po Eclipse Boulevard z východně. Ne, on to je odbočoval. No, tamhle. Výborně. Vozidlo odbočilo na, na jihozápad po Spanishavenu. No, ale teď už nevidím. Tady jel, no tady, kolem Pinky. Jo, tamhle. Ne, tamhle dole jel. Vozidlo pokračovalo po Alta Street, směr downtown. Podle mě... Ne, jel tam, tamhle dole jede. Jestli to je teda on, teď už nevím, jestli to bude on. Ale vyjel tak, no, tak už ho nevidím. Ne, jel tady 100%. 100%. Kvanty 14 negativní, maximálně po Heavy Kevinu. Navizoval kyšlivý vozidlo, podobný po typu. No, tak jasný. Tom 12 aktuálně 10-0. 21, 1080, nejspíše toto vozidlo, jel pro Freeway. Tak no tak je to, tak to asi, ale jakoby já jsem ho viděl odbočit, no. Pokračuje dál na severovýchod, jede směr Vanilla Unicorn, 1022 jede směr hasiči. Tam ty zase to, že jdeš jako logi. Tam 12 máme vizuál, odbočoval na východ, severovýchod. El Rancho Boulevard. No to už se nestínem. Co to je, zase někdo ukážu? Nezajíždí do uliček, takže pojedete v prvou hlavně, jako podle mě potkáme někde. Zkusím to pod koren 2. Ton 20, ton 12 negativní. Poslední 220. Poslední 220. Avenue Boulevard. 21 nejspíš zase vizuál. Glory Bay. Všem východ. To je šílený. Lost Diona. Ton 12 děláme roadblock. 10.50. Ukaž mi ruce, dělej. Ruky. Ruce. Vyťahujem ho, hej. Vyťahujem ho. Jeplá mačka. A jsou v píči. Běž tomu pomoct, kde tam má dva. Nerob. Ticho. Prestaň. Otočím tě normálně pohledem, zabijem. Prekusím, těpnu. Dobré, dobré. Převezete nám to? Krásná škoda, kudně. Hej, hej. Ne, neprevezím vám sa. Jasno, jasno. Já jsem to dal na row mission. Počkej. Ah! Takže. Rasa. Ještě co máte u seba, než tím bych se mohl neporezat. Nic taky konkrétné, ale mám to. Tak. Tak. Chcete to prohledat, nebo to zvládne kadet?
Špatný kadet, plesňuj. Prasa tu jste. Máte něco ostrého u sebe, o co bych se mohl pořizat? A co máte? Nepovím. Nebo kde to máte? Kde to máte? Nepovím. Jako objevil nějaký nový kód 1064. Dobrý. To je nič. Ještě mi učit. Jo, už tady mám Toma 15, Toma 20 a kurši. Víš si to zavinil dopravo nejho, víš si jak ono? Já je zaviním ještě. Ale no tak. Tam není, kápeš to mal... Nevykrikujeme to dozadu, dobře? Prestaň. Kudníme se. Harry, prehrizen tyto kokot, nevím co to je, železo beton. Ano, ano. Máte jeho věci? Dám jeho věci. Dám jich CPZ. Dám jich u seba. Dám jich CPZ. To byl šofér, chyte. Že jste pomalý jak blázon. Jo. Dobrý, takže... Volám sa... Neviem. Ach, bože môj. No je zaspím. Bingo Čávec. Dobre. Tom 12 budu potřebovat 10.51 na mojí 10.20. Tak. Super auto, no. Že vy ste mohli ísť vlastne po rovinke celý čas a ujít nám. To je dobré auto. To je dobré. Čtyři jedna. To není no, kadet. Aha, dobré, díky, mali jsme v prehrádke strašně veľa nelegálních věcí, čiže ďakujem, že... No už můžeme ísť, alebo jako? Z kýho důvodu jste neprohledal to auto? Protože jsem si myslel, že už je to hotový. Já jsem právě tam předával toho... toho suspekta. Tak se mějte, oni to udělají ty, forenzik, že jo. Jo, ale tak mohli jsme si to ještě tak vzít na místě rovnou ty věci, že jo. Tom 12, 10, 15, LSP stanice. Mám ty CS a 15. Takže pane, máte právo na vypovídání, co řeknete, může být použito proti vám, máte právo na advokáta, zkontaktovat můžete na nejbližší státní ozbrojených složek. Čoho? Nejbližší státní ozbrojených složek? Takže čoho nejbližší, čoho? Zkontaktovat můžete na nejbližší státní ozbrojených složek. Čo? Čoho? Čemu nerozumíte? Kde ho skontaktujeme? Kde? Akože čo mám ísť rovno policia, tam bude stať nejaký pán a tam... Piču, tak jebe mu! Môžem ho skontaktovať na najbližších oddelených státnych ozbrojených zložek. No, kde som to řekl? No, ale nechápem vám, kde ho mám skontaktovať? Či na stanici... Skontaktovať ho môžete na nejbližší... stanici státních ozbrojených složek. Stanici. No tak to se omlouvám, že jsem vám neřekl. Koko je to tak prdel. Píčo, to by mě jeblo. Tom 12, 10, 23, Mišeru. 23. Počkej, já se musím ale vyšťať, kamoško, já mě tlačí mechúr. Tlačí ma mechúr. Dobre, já se musím, rýchlo se musím vyšťať. Ježiš. Tak pojďte přede mnou, žádný prudké pohyby, nech to bude jako útok na moji osobu. Čekaj to vyskočí, teraz já vám tu šláhnem 360 kopačku na hlavu. Máte hledáky. Já mám ísť? A tu mi dvere nič? Právě stačná. Yeah. Trochy, čo jedete tak smutná, čo? To mi dal číslo, to preto však. Peťo, Peťo, ty si ale humorný. Kto? Peťo. Jaj? Som Šeťo. Čávec. Ty ubežte. Chcem. Víte mi to číslo potom, teda?
Ja som vlastne... Potočte sa zady, no. Ja musím len poutá. Číslo to pánu chcete vedieť? Som smedné hladný, ak chcem burger a na pite chcem ľadovú kolu. Tak toto pán, ten officer. Keď vám dám tako. Officer, to čo máte na hlave? A pane, sundajte si, prosím do masku. Sundajte si do masku, pane. Počkaj, ale ja som na tako alergický. Niekedy až tako, tak ti tu láhnem. A keď ti dám hranolky? Áno, minule mi dal niekto hranolky a bol... Máte hlad, na boží zeň. Máš. Ten burger. Máš. Na čo máš kuku, keď nemáš rukavice? Tak tady máte pití. A prečo máš holú hlavu, keď máš okuliare, ty debil? A tady máte jedlo. Áno, tak sa budeme baviť, šéfovci. Ale nie, však ste mi nahodili tému, tak som vám ju odrazil. Peter Sagan. Pane, sundajte si tie rukavice. Peter Sagan? Nemôže ma toto riešiť táto slečna, táto mladá slečna? Slečna... Taký zajačík? Riešiť potom až po službe, takzvané. Slečna až po službe. Neprovokuj slečnu však. Skočí na mňa. Zapíšte to do toho tabletu. Co tam mám zapsat? No, potřebuji zjistit, jakoby... Ne, pane, všechno. Všechno? Co všechno? Co tam mám najít? Co tam potřebujete vědět? Potřebuji vědět, jaký má trestný rejstřík. Prosím vás. Potřebuji vědět... Jméno a rok narození. Je to... David Kane, 16.1.95. Okay. A tím vaše okuláry, tak, ne? Tak, podaj mi ty okuláry tvoje. Máte i zákaz řízení Bčko. No, má tam... No? Nezaplacený pokuty. Dneska máš jeden rozhodnutí. Má tam útěk, krádež, řízení vozidla bez řidičského, nedovolený ozbrojování, další útěk. Má tam podmínku za krádež, útěk. To už má po... Takže má recidivu. Takže má recidivu, zbroják nemá. Vyzerať jak potkám trošku. A vyzerať jak veľká hlava. A ten řidičák nemá, nevím, jestli to byl řidič nebo spolujezdec. To si zapisujem, dajte mi notes. No, tento to byl spolujezdec a ten nemá žádnou jakoby zbraň u sebe. Počkej, takže on ťa urazil, tak ty ho môžeš urazit. Dobrý, takže navrhuji, no já nevím, kolik dostal naposledy za útěk a krádež. On tam měl útěk, krádež a řízení vozidla bez řidičského oprávnění B. 5 let. Pět let. A když je to recidiva, tak navrhuji 6 let. Navrhuji 6 let za... za trest. 58B útěk a 25 krádež Bčko. A jak víte, že to ukradl za tím, že to chtěl prodat? No, protože... Forenzního už? No. Ale jelikož tam, jelikož je lokátor, tak... To auto suseda. Normálně mi ho požičal, že se ho koupil. Jako měl byste si zkontrolovat forenzní. Jo. Forenzní to je... Jo, to auto bylo posláno na odtahovku, kde si to přebírají forenzní. A tam si zjistěte, jestli se nějak tam, manipulovalo s tím lokátorem. Jo. Dobrá. Kdo ho vytrhával, jestli tam byl hed a tak dále a tak dále. On nebyl víc pomáhat. To nechápu, kámo, jako, toto jsem ještě v životě nerpil, tohle, chápeš? Prostě dělali lokátor, tak prostě nazdar bazar, vole, krádeš, útěk, čus pit. A vůbec se to nikdy neřešilo, vole. Na to nás nazval Krisa. To včera bylo. No, tak nejsou. No, tak si udělejte výpovědi těch lidí a... Jako se tam nejsou žádný tisky, tak... To auto, to dobrý den, madam. Dobrý den, pane. Karet. Toto, no. Tak pane, zajímá mě... Vaše výpověď. Zajímá mě vaše výpověď. Chcete mi něco říct? Chce vám hovoriť, mě zajímá, že... Co se stalo? Co se stalo? To se prostě to, že... My jsme prostě jako, že išli spať. Prostě já jsem na mě chillik na gauči. Koukali jsme prostě telku. Golf a zrazu proste som sa zobudil, tak sme proste v aute, on tiež v tú istú dobu. Zrazu proste by ste nás začali naháňať, tak ja som proste povedal, že nechoď, že najdem a proste pedál, proste na tom pedáli bola tiehla nejaká. On to proste nevedel, tiehla. No keby ste neotiahli to auto, to by ste možno tam aj videli. Proste bola tam tiehla, my sme nevedeli zastaviť proste, lebo tá tiehla mala strašne veľa kýl. 3 minúty, 2 minúty.
Však to na Peťa vám to hodí, že Peťo? Řeknete mi vaši vypověď. Vrátila do vozidla, sedí vo vozidle a čaká. Co jste dělal, nebo... Dneska jsme vstali, normálně jsem se ocitl v autě, neuveríte. Normálně jsem se zobudil, otvrdil, rozlepil jsem oči, máš kamery ještě na očách. A normálně, doma. Osoba právě odchádza z prosím, autě, než to zabrzdí, někdo mi lanko pretrhol. Prostě to auto bylo na Maďaru, prostě úplně prdeli. Já jsem si koupil auto, to auto bylo na rafičené na mě. Prostě ale no, ale víte, v pohodě, ale aj tak jsme mohli šoferovat prostě. No, víte, co je zajímavý, že do zatáček jste normálně brzdili. 1068 aktuálně. Já brzdil? No, vy jste normálně brzdili do zatáčky, že jste to viděli. Tak neutrál si zaradí, aj tak, ne? Tak neutrál by... No právě, že já jo. Neutrál, on vyskočil z auta a brzdil nohami. Jo, takhle, hm. Tak to je... Parádní, no. Dobrý. Ty nečekal. To jsem nečekal, no. Co hovorí Real Jungle? No, Peter Parker. Jedna věc, ještě si běžte zajistit toho řidiče. Nevšiml jsem si, že byste mu bral otisky. No to jsem ještě nebral, no. Protože první jsem chtěl vyřešit to jedno a pak druhýho. No, aby se nám... nejlepší, vždycky je lepší jako vyřešit první toho řidiče, protože ten spolujezdec, jakoby, chápem. Stejně mi pravděpodobně budeme navrhovat stejný tresty. Jo. Takže... Ještě běžte dořešit toho druhýho a pak mi dejte komplet návrh trestu. Jo. Počkáš vůbec? Peter, ty chud... Tak slečna jde. Počkej, já nedám prst. Pane, dejte mi sem ten prst. Do ty čtečky. Já nemám prsty. Pane, můžete mi sem dát ten prst? Já mám prsty. Pane, říkám to naposledy, jo? Prostě, by to sem dáte ten prst. A nebo máte problém. Dobrý den. Chcete mít problémy, či nechcete mít problémy? Myslím si, že nechcete mít problém. Takže no. Tam dejte ten prst. Tak dávám na vaše teda, OK? Ale nesklamete ma. Čo je? Nečakal, čo? Tak... Klasika Peťa, to sú tvoje veci. Tak je to. Andy, hrát sa s nimi. To je ono. Koľko tam máme ešte držať? Dobre, už stačí. Už nemusím, dobre. Dobre. Čo je, malinka, nechceš mi dať tie okuláre? Ja zle vidím. Čiže mám tie okuláre, ty koko. Mene sa Marko Gray. 27.3.89. Pane. Pomakám 89? Hlava může být jak... Je polárné paneli. Velký recidivista, furt tam má jako krádež útěk. Solárné teda. Solárné paneli, že prostě jsou na domoch. Řidičák nemá. Slunko. Je lůče světelné. To máš na hlavě. Kdyby se tam postavíte, tak byste prostě zapadli. Mezi ty je... Týčes, co to je? To všechno, co potřebujete vědět. Takže, tresty pro oba. Počkejte jenom. Tento čo přišel, že za to na nás kuká. Čo sa... Hej? To sa nejde reštaurácia. No, takže. Pro spolujezdce bych to viděl jenom. U těch krádež. Tam jsme si řekli, že mě naposledy 5 let, takže bych mu dal 6. To tak do 6 let a pro řidiče bych to viděl. No já nevím, kolik měl naposledy let. 6 let tam měl. Takže bych jim dal obom 6. No ale k tomu ještě jemu bych dal řízení bez řidičského vozidla, bez řidičského oprávnění. Kolik? A tam bych mu dal jeden rok navíc. A nějakou zbraň u sebe nebo tak neměl? To jsem koukal do sáčku, ani v jednom sáčku nejsou zbraně, tam je jenom nůž. Zabil. Tak. Pane řidič. Topněte si. Ram 15, responding 10, 13. Můžeme. Slečna, potom, můžeme potom vaše číselko? Jako odznak. Povrel, co? No co je? 15.09? Nezajímá odznak. Mě, pane, zajímá, navrhuji vám tady trest. 3,
Je tam útěk, Bčko, to je 1 až 5 let, krádež 25, to je Bčko, 1 až 5 let, a řízení brzyčské opravní 1 až 5 let. Jako? Nemáte vodický. Na koho ty jdeš? Takže... Dobrý děm. Takže vám navrhuji... Já mám to presný důvod, proč ho nemám. Kolik jsem mu říkal, 6 let? Minimálně. Minimálně. Ale hovorím, že minimálně jsem tu bol, že 15 krát. Minimálně jsem tu 15 krát, krát 13 klopal na to okno, na recepcii. A minimálně 15 krát 2 minút jsem tam čakal. Nikdo neprišiel. Veš? Do understand? Jo, tomu rozumím, ale bohužel to furt nemění nic na tom, že jste neměl teďko řídit. A vůbec jste neměl nic takového toho. No mohl, protože vy jste řídil. Ne, ty musíš chápat, ale on byl prinutený šoferovat, že prostě jsem tu bol, chápeš? Pane, navrhuji vám 7 let. Souhlasíte nebo nesouhlasíte? 7? Zase musím nebo prepočítat. Kolko? Motorky a osoby kolko? Na motorce. Nevím, kolko budem mať. 82. Kolko? 82. Ty ani robíš, ale naozaj? 3, 6. 82. 11. Ale si jenom srandu teraz, Globus. 20. No to už bude na předstižách pomaličku, či? No tak to už, ježiš. Tak to jako doporučuju se jako neukazovat ale... tomu státnímu zástupci, nebo ten vám ho jako uvalí rovnou. Víte, ale já to chcem vědět to posledné finálné číslo a nie je to vy asi nevíte, to je, ty, vy asi nevíte. Není Frejku, není. Že? Asi nevíte, čo? A tu závere všetkých, do lochu. Tak 40 rokov dokopy už. Pane, souhlasíte nebo nesouhlasíte? Nějaký moc nevíte. Vy jste souhlasili, či nesouhlasili, pane? No jako abych souhlasil, protože bych nechtěl čekat na to, než se vyjádří státní zástupce. Šta, já mám fotra štátního zástupce, chápeš? On mi to zruší. No to si právě nemyslím. Takže souhlasíte nebo nesouhlasíte naposled? Souhlasím, ale vybava jeho naraz. Dobre, to je ten souhlas, tak vyřeš to. A vy? Slečna, že vy si jenom je... Slečna, ještě můžem... ale teraz mi jedete naše... Vy jste jaká hnusná, nesouhlasím. Počúvaj. Nesouhlasíte. Slečna, dajte mi vaše číslo do vrecka, do jaký papírik, na jakou vizitku a souhlasím v tom případě. Slečna, aké máte číslo znaku? 15.09. Aha, všimol si, ona úplně to tak naznačí, že 15.09 to je začiatočné písmeno jeho číslo, podle mě jakože telefónneho. A telefónne číslo je aké? Povedzte ho rýchlo a ja si sa zapamätám. Rýchlo povedzte číslo. 0948. To číslo ešte slečná rýchlo. Že to roku trestu minutách. Rýchlo si musíš. 7 let. Rýchlo, bo tu už putajú. Myslím, že do 2 sekúnd, že si to zapamätáme. Lebo ja mám... To bylo jedný, vidíte, nevíte. Ale vy ste hodili zase ten dento kód, že je na 5.09. No ja vám nedám iný číslo než svého odznaku, bohužel. Vy ste proste hnusná, ste hnusáčka. Jo, to je život, smyřte sa s tým. Ne každý vám dá číslo. Tak, keď ma stratíte inde, tak budete cumlať za mňou. Sus. Tak jo, mějte sa, pane. Ahoj, maličky. Vědce, nezapomeňte dát vězeňský. Už, nedal už mi, má, nedal mi, nedal mi, I don't have. To nedávám. Ne, jako by, vězeňská služba je má. Aha, já. Okej. Okay. Dobrý, tak pane, souhlasíte nebo nesouhlasíte? Už souhlasil. Jo, dobrý, tak jo. Jak se jmenoval? To byl ten Gray? Gray. K26. Marco Gray. Kolo zase vysvětlo hledně postřené osoby v senu podkrašce. Slečná věťa, jak se to... Délka trestu 6 let. Utěkrádeš B. Délka trestu v letech 6. Tak jo, mějte se, pane. Mějte se, Haló? Igen? Pisy pro Hočevara. Prosím. Jak? Co se tady děje?
Je na stanici, ať má skvělý na potrou. Kanty 14 zahoď Čevara. 10-4, 10-4. Kanty 14 projede pro vás Kanty... No. What the fuck? Kanty 8 na LSD, počkejte. Můžete mi kurva říct, proč jste odtáh auto? No, jakoby neodtáh. Aha. Už je zpátky. Aha. Auto právě srazilo. No, protože záhadně... Tady líta. Kadeně zatělo ručnou. Zatáh, jinak by to auto odjelo. No tak to je jízda. A se poseru. Ustupte. Ale ne na střechu, na kola. Ježiši. Se pomůže, co? Nice. Dobrý, děkujeme. Jo, nemáte za čo. Ty píče. Tak to je hustý. Jak jsem do toho auta kopla, jo? Jenom projedu. Jo. To mi trošku připomnělo takový ten vtip, že... Nebo nevím, jestli se to zrovna hodí. Ale připomnělo mi to takový ten vtip, jako když mravenec se snaží vodnit z něco těžkého. Srovnáváte mě k mravencovi? Ne, to určitě ne. Ale vůči těm autům je to takový, víte jak. Chápu, vtipný. Ne, to měl by jenom takovej joke. A co děláte takhle mimo službu? Vy jste? 98. Proč vás mimo službu jsem? Jo. Ale tak třeba vzali vám zahrádku. Fakt jo. Vítěčky a tak. A kde máte zahrádku? Paletu. Aha. Bych vás někam svezl na motorce. Mimo službu. Takovou vyhlídkou jízdu bych vám udělal. Prvním? No jestli chcete, já bych vám ukázal motorku. Jo. Já jsem pět stánce motorek. Jo, chápu. Tak já to ještě nemám, no. Možná až budete, až nebudete kadat, tak se nechám svíst na motorce. Fakt jo. Mám velkou motorku. Tak aspoň něco máte velkýho. Jo. Říkaj mi, že mám velkou bradu. No a jak byste se vůbec dostal k policajtům? Bylo to těžký pro vás? No, docela jo. Nebo jako já jsem táta v New Yorku, ale... Aha. Děkujeme, naschle. Nebylo to lehký, no. Jsem chtěl koleso s ním. Jo, to chápu. A vy jste tady ve městě sama? Jo. Jak to? Jak jako sama? Jako bez rodiny? No. Jo, no tak oni jsou v New Yorku, že máma je mrtvá, táta tam je seržant. Aha, tak to mě mrzí. Jsem byla malá. Hodně. Adam 12, Tom 12 reagujeme na poslední 1068. Takže Adam 2. No já jsem chtěl říct Adam 12. Co? Protože jsem prostě zvyklý furt hlasy Adam. Zase si to zbytečně objíždíte. No, ne, tady to je lepší cesta, protože tam je moc úzká ulička a tady to je to fakt lepší. Teď byste ale nevrovně prakticky. No, jenom, že tady vyjíždí vždycky jedno vozidlo, který prostě jako to neovlivníte. Tom 12, 1023. Tom 12, LSPD, ruky. Tak jo. Ready, prava. Tak, bridge. LSPD ruce, beru si pravou.
Vyber slovo, levá místnost. Pravá čistá, kuchyň čistá. Pryč, hospody. Tak, levá místnost čistá. Schody čistý, kouknu za gauč. Za gaučem čistý. Nahoře dveře. Kryjou schody, můžeme. Jenom 15, 10, 42. Pravá ready. Ready. Bridge, bridge, bridge. LSPD ruce. Pravá čistá. Za postely čistý. Čistá. Ještě vzadu. Ready. Ready. Bridge, bridge, bridge. LSPD ruce. Čistý. Čistý. Tom 12, poslední 10.68, pod kodem 4. Co, jak to jde dneska? No je to fakt extrémně těžký, neříkám nic. Jako nečekal jsem to fakt. Jak to, že to je extrémně těžký? No, protože jsem pod tlakem. Jaj. Jako normální patroly, prostě úplně pohodička, jako nemám s tím problém, absolutně žádnej. Myslím si, že i kolegové jsou s tím spokojení, ale prostě dneska dělám zbytečný chyby. Špatně se hlásím na vysílačku, že se nehlásím jako Tom 12, ale prostě furt mi tam skáče ten Adam. A tak no. 21, 10, 13, na 68, jedná se o černý sedan, 10, myslím si to říct, že to je normální patrola a pustí to z hlavy. Jo, to se snažím no, celou dobu, co jako, co tady jako jezdíme. No, tak hodně štěstí. Děkuju pane. Já jsem jako... Pane, můžu se zeptat? Já vždycky, když vás vidím, tak vy chodíte jako... Neberte nějak špatně, ale chodíte jako kdybyste... Jako byla úplně zničená životem. To já jsem. Jak to? Víš, takhle se zdí poznáte to. To je to tam tak hrozný. No je to skvělý právě. A proto jste to zničená tam... životem. Tak to nechápu. To mi moc nevychádza. Tak jeďte za tím autem a zastavte ho. Tom 12, 10, 11, šerifský zelený vozidlo, West Eclipse Boulevard, budu potřebovat 1071. Co, ještě 1022. Tom 12, 10, 22. Já právě myslím, že to mám zhlásit. Já to nechápu teda. Tak, tohle auto. No. Ten řidič uvnitř nebude mít řidičák. Už jednou za to dostal pokutu. Pičo, proč já, kámo? 30 mil za hodinu víc. Tak to vyřešte. A jinak to hlášení bylo v pohodě. To jakoby plus jedna za tu 1071. Můžete jít. Dobrý den pane LSPD, váš řidičský průkaz a IDčko. Zdravím, jo, po řidičáku se podívám. Vypněte motor a ruce potom nechte na volantu, až mi ho dáte. Jo, takže můžu je teď sundat z toho volantu. Jo, můžete. Jo. O, prosím vás, mě se řidičák asi někam zatoulal, to si tam najdete, že jo, mám určitě. Podívám se. Ale, vaše IDčko ještě. Dobrý, po celou dobu nechte ruce na volantu a žádný prudký pohyby. Jasně. Jakoby nechápu, jako jestli mám... Tak, co byste teďka udělal? No teďko se jdu ještě podívat, protože jsem se na pana podíval, jak vypadá, tak se jdu podívat, jestli IDčko sedí. No, tak sedí. Sedí, jo? Jo. No já nevím, jestli mám brát i to, jakoby to, co tam sedí vedle něj. Ne. Jestli... Ne. No tak, co bych teďko udělal?
Podíval bych se. To prolustroval a zjistil jste, že nemá ten řidičák a včera za to dostal už pokutu. No, tím pádem bych za ním šel zpátky, ať si vystoupí z vozidla. No, to. S tím, že ho jako nepoutejte, jo? Jo. Takže pane, vystupte si z vozidla. Proč? Protože jsem to řekl. To já neudělám. Já jsem řekl, ať tebe neřeší. Pane, vystupte si z vozidla, to je výzva. Ježiš, ale když je to výzva. Pojďte tady na chodník. Jo, vydržte, já si ještě vezmu zbraň. Ne, nevezmete si žádnou zbraň. Tady bych ho spoutal a následně bych ho prohledával, jestli u sebe nemá, ještě bych si nějaký předmět ostrej. Potom bych ho vzal do auta, vrátil bych se zpátky k autu, prohledal auto, jestli tam nemá něco nelegálního. A... Proč? Máte nějaký No, mám podezření na to, že má zbraň v autě, když mi to řekl. No, okej, dobře. Jsem neslyšel, ale... Jako, říkal jsem to, říkal jsem. Říkal, že si vezme zbraň z auta. Takže bych šel prohledat auto a potom bych ho vezl na LSPD stanici. Tím, že bych mu řekl právo a potom bych pokračoval v CPZ. Tak je to právo, jak zní? Máte právo na LPD a 3, co řeknete, může být použito proti vám. Máte právo na advokáta, zkontaktovat ho můžete na nejbližší stanici státních ozbrojených složek. Tak a jak byste to řešil v CPZC? V CPZC bych to řešil tak, že 35 je řízení bez řidičského oprávnění. To by bylo Bčko. A cože tam ještě bylo? No protože, no záleží si už jakoby tam měl jakoby to. Říkal, že dostal tu pokutu už, tak proč by to bylo Bčko? Jo, už dostal pokutu. Mhm. Aha, no tak proto ho odvážíte, že jo, předpokládám. Nebo jako kvůli čemu ho odvážíte na stanice? No protože má zbraň, říkal, že tam má zbraň nějakou, no a hlavně kvůli tady tomu, no. V tom matáte trošku, ne? No trošku jsem se zamotal, no, protože si nepamatuju si všechno, co jste tam všechno říkala. No říkala jsem jenom, že dostal pokutu za jízdu bez řidičáku včera. Já takhle, no tak, no jasně, no. Tak kvůli tomu bych ho tam vzal zpátky. Čiže bych mu dal roky vězení. Takže by se jednalo o přestupek a trestný čin. O trestný čin. Správně. Okay. No a co jste udělal ještě? No potom bych zavolal vězeňskou službu a poslal bych ho... Na vězeňskou službu? No... Takový máme ho v telefonu. 69 420. Jo, 169, 420, no. Ne, máme ho tam na tom. Máme ho. Co jsi to udělal potom? Ano, děkuji moc za 4 měsíce, díky. No dal bych jim jakoby věci. No dal bych jim věci, co měl u sebe. S tím, že bych se podíval do sáčku, jestli tam nebyly nějaké nelegální věci. Zkontroloval bych si, jestli měl tu zbraň registrovanou, když ji teda má. A po případě, kdyby nebyla, tak bych ji zabavil. Nechal bych ji potom v sáčku, zbytek legálních věcí bych dal vězeňské službě. Oni by se ho odvezli a já bych potom následně ten sáček dal do našeho skladu, co tam máme. A dál? A dál? Už nevím. To je všechno. Tak v MDTčku... Jo, v MDTčku, jo, takhle. No tak bych to tam zapsal. Do MDTčka. Jelikož ten tablet nemám sebe, tak nevím, co bych tam zapsal, protože bych se musel podívat, kde to je. No tak zlodit, nehlášte se ho, čovar. Jako, sebral jste ho za nějaký trestný čin. A platný zbroják, řidičák no tak, nemá. Tak bych tam přepsal, že zbroják je zase od dnešního dne. Jakoby, máš, že za 5 dní si zase můžeš žádat. O zbroják? No, o řidičák, omlouvám se. No, a co s tím zbrojákem? No zbraň bychom sebrali, protože to se bere automaticky, jako když udělá nějaký takovýhle ten čin. Mhm, hurá. Brně. No trestný čin. No a když udělám přestupek, tak mi ho vymete?
No, za přestupek jsem... Za přestupek? To se nebude. No, já vás jenom zkouším. Oh, dobrýho čevar. Máte tady koho co zkoušet. Děkuji moc Anglenuk, ještě jednou za 4 měsíce, díky, díky. Můžu mít. Ještě není, to mě pílí. Tak já vám dám IDčko. Počkejte, pana. Jo, počkejte. Hočevar nechce IDčko. Chci. Tady mají to vaše ID. Poslou tím jako můžete pokračovat. Kadet? Ano. Za tu 1071 vás chválím. Nepočul jsem to ještě asi nikdy od nikoho. Je to tak. Jo, děkuju, pane. Já už jsem to právě jednou volal, no. Na patrole. No, pamatujete si na další první patrolu? Jo, pamatuju, no. Proč? Jenom tak, se ptám. To byla jízda, co? Jo, na takové vás křiknul Vega, na to se zapomenul nedá, no. Jo. No. A mám normálně zajet ze předu. Aha. Tak jsme tady. Tak co uděláte na konci patroly? Tom 12-10-42. No, chám sílečku. Tom 12-10-42. Tak, máte to PCDčko ukončený, já už mám výsledek rozhodla, jestli jste to dal, či nikoliv, každopádně vám to sdělí váš nadřízený, až mu to pošlu. Jo. A myslíte, že byste mu to mohli poslat dneska? To ještě nevím, podle nálady. Hoďte si 10-12 na stanici a hodně štěstí. Pěta, udělali jste 10-11 tomu červenému sportovnímu vozidlu. Dobrý den, pane kapitáne. Pokud navážete vizuál, tak... Teda, omlouvám se, pane. 10-22. Omlouvám se, já jsem si vás plet. Omlouvám se. Já špatně vidím, já špatně vidím. Já špatně vidím po tý, po tom to víte. Podle vás, kapitán. Jo, no to nic, to nic. No, neřešte to, prosím, 10.22, to nebudeme rozebírat. Dobrý den, pane kapitáne. Dobrý den. Ježíš, jsem se lek. Dobrý den, kapitán. Máte PCDčko. Já jsem teďko byl na PCD. Jste byl na PCD? Jo. No. A mám se prý zeptat, jestli to, jestli jsem to udělal u vás. Prosím vás, jsem mám dotaz. Ano. Jste dělal fyzické testy nějaké? Fyzické? No. No, chodím do posilovny. Vy jste na objem, že jedete? Ne, ne. Já spíš jedu na výdrž. Na výdrž, no rozumím. Pane kapitáne, můžu se zeptat? Udělal jsem ty zkoušky, nebo jsem neudělal? Jak to mám kurva vědět? Já myslím, že prý vy to prý budete vědět. Tady pracuju, ne? Jo, já se omlouvám, pane kapitáne. Já se vás nechtěl rušit. Podívám. Jo, děkuju. Je nám otázka, to jsou doufám dioptrický brýle. Jo. No super, abyste příště poznal kapitán. Jo, já se omlouvám, já jsem se přeřekl a překouk. Tři, co jste řekl? Dvě jednotky zajistí mesu. Pozdravím tady kolegů. Jo, já jsem se zase spolu, máte podobný vlasy. No, buď tady kolegu, anebo tady kolegu. Jako herce Balážího? Jako... Já doufám, že tady s Bradfordem nejenom vlasy nemáme jiný, jakože máme jiný vlasy, ale mám pocit, že jiný věci máme jiný. Jako. Jo. No, dobrý, ne? Vydržte, já to vydám. Pojďte, pane Hall, pojďte za mnou. Ano, pane. Řeším další šílenou PCDčku. Máte tam mínusů, že nevím kolik, proboha. Ježiši. Vyštěr, co teď na ta první mesa psaná na pana Dollarsona. Ty pič. Co? Jak na pana Dollarsona? To mi kolegu, nebrám tři. Mesa je psaná na pana Dollarsona? Takže nezvládání stresové situace. Prosím, jste policista, jo? Ty stresové situace, které budete potřebovat, jsou prostě vaši, jako, to je váš denní chleb. Jo? Ano, pane. Prostě ho musíte zvládat. Takže prostě nádech, výdech a vyřešit. No, mám nějaké psychologické poradny, můžete se jít do nemocnice, můžete si povídat s kamošem, s rodinou, nebo tady s náma, není problém. Ale v ten moment prostě to musíte mít pod kontrolou. Jo? Takže v klidu, a nepanikařit zbytečně úplně.
jo. Ano, pane kapitáne. Kolegyně říkala, že jste byl šíleně ve stresu, já to chápu, byla to důležitá zkouška, nicméně musí to brát trošičku jako... prostě nádech a výdech, jo? Pane kapitáne, to řeknu takto, jo. Takhle, mě ta zkouška, mě jde vlastně o můj celý život, protože já jsem vždycky chtěl být policajt a to byl jediný můj cíl, který jsem si v životě dal, že chci být a chci se stát prostě policajtem a chci být tady na LSPD a dělám pro to maximum a snažím se, jenomže prostě nejde o stresový situace, jo. Tady nejde vůbec o tady to, tady jde o to, že pokud je nějaká zkouška, jakákoliv, tak prostě u zkoušky prostě jsem hrozně špatnej. Ale když se zeptáte koukoliv, s kým jsem patroloval teď v poslední době, tak se můžete zeptat koukoliv, že situace jako je 1080, 1011, všecko zahlásím, všechno vyřeším a nemám s tím žádný problém. Já normální patroly, normálně všecko toto zvládám úplně v pohodě, ale pokud že mám jí na nějakou zkoušku, tak mám prostě stres. A to je můj celoživotní blok. Jedná se čistě jenom o ty zkoušky. Výborně, to já slyším, já doufám, že nějaký stres prostě neuslyším a neuvidím a v rámci vaší služby. Nicméně... informujte dispatch a intranet, dnešním dnem jste Lincoln 88. Let's go! Čepičku. Jo. Pořádný odznak. Tuhle tu ty kokos! Je to tam, chat, je to tam. Ty kokos. Let's go, Eddie, bez čepice. Rodině Eds na vás byla moc a moc hrdá a pyšná, že vzhledem k tomu, že tady máte odznak. Vzhledem k tomu, že když jste se přišel, tak jste nebyl úplně kvalitní. Nicméně, je akademie se určitě prokázala a vaše chuť se změnit taky, takže super. Ano, pane.